Ale tady mám ještě jednoho potemníka. Tak kolik toho chcete? Trošičku jenom. Ne, to moc. No, to sní. A? Ono se to trochu zremkuje, tím, jako voda se, jo? Jo, ale to zabírá to všechno. Tak jo. Opravdu? 24, je to možné! Ano, pak, ale pohle! Že jo? Neříkám, že to je to je jenom v hlavě, no. Já to vždycky říkám, to je... Prostě zapřít nějak ten negativní postoj k tomu a prostě... Ale to mi to dalo jako kuřica, ten je jako tady... Jako... Kuřice, jo, takže čisto... Toto by mělo být takové jako čips, když se to nasolí, jo? Ale každý solí jinak, já se snažím tak podle sebe, ale někomu může být málo, někomu moc soli, že jo? Martin, jdi mi cvrček. Ne. On prasknul, víš, jak se vařil, ty to by střívko. No, máš tam střívko, no. Ty taky, co? No já něco na sobě už mám, no. Martin právě opravdu jako řeční specialista, studovaný. On se v tom zažívá. A umí mluvit, že Martine? Že co? Že o tom mluvíš, úplně umíš mluvit. Ano, umím, ale přiznám se ti, ze začátku to byl takovej nápor, že jsem nestačil mluvit ani připravovat zároveň. Teď už sůl, pepř, jenom pro zvýraznění chutí. Jo. A salátek. Tak jako to voní, jako nevoní trošku. No tak jako... Tam jenom tak ručně nalámaný salát. No tak to... No, ještě zemské, ale salát za chvíli dojde. Hodně lidí chodí? Strašně moc. Až mě to jako milé překvapilo. Ze začátku to vypadalo tak jako, že zájem nic moc. Zkoušel jsi tohle zkusit, nevím, ještě ne. Ale po prvním, druhým pivu prostě. Já to teď zkusím. To začalo. Jako. Martine, dáme paní šéfové. Já jí vezmu jednoho chrousta z toho. No, takže takhle vám bude stačit, nebo mám přidat ještě? Já nevím. Dobrý. Chceš ještě babuš? Když vám to nebude chutná, tak to vyhodíte, když bude, tak to bude málo. Já bych ochutnala. Jo, máš ještě na...